Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Dneska tady máme Murder Party, chtěla jsem říct Fashion Famous, to jsme točili teďka k Vendovi, takže asi tak. Nemáme to tady takový po další době, tak uvidíme, co budem za role. Dobře. Samozřejmě nejradši bych byla Innocent, ano. Jinak Maki přidali nové věci, co se týče, toto mi přijde jak nová mapa. Jo, ale, tohle je nová mapa. Ale přidali jakože nějakej, to je mapa z Five Nights at Freddy's. Jo, to mi hned trošku jsem pochopila, jak tam byly rozházený ty těla. Koukám tady něco se žralokem, nějaký tyhle ty tři věci, dodge, žralok, jako pistol a pak nožík. Spíš jsem měl na mysli tady nějaký scholar pass, tady tohleto, koukni na to, u mě. Okej, ano. Tohleto, a když vlastně budeš plnit mise, tak vlastně se ti to bude plnit, máš tam nějaký věci zadarmo. Ještě nám to máte 5 dní teda. No, je tam teda konkrétně, že musíš jakoby dělat mise právě, třeba to máš daily mise, weekly mise, a když nasbíráš dostatek těch jablek, no, tak se ti odemkne právě nějaká věcička, což je super. No, proč ne? Na některé věci potřebuješ mít nějaký, jako si to koupit, jo, na některé věci, ale na některé věci ani nemusíš, což je fajn. Já tady koukám pak na ty teďka, že bych si chtěla něco pořídit. Je tohle roztomilý celkem ten sweet box. Sweet box, jo. Sweet box, ten se mi celkem líbí. Galaxy box, ten taky nevypadá špatně, tohle ten vypadá hodně dobře. Já pak koukám, že tady přijel i nějaký angel box a takhle. Oceán, to jsme, jo. Zajímavě. Fairy box, jo, tam myslím, že mám tenhle nožík, nebo něco už jsem z toho měla, nebo zkoušela. A už jsme vyhráli, nebo prohráli. Okej, okay. Hacker vyhrál. Budíš, já si to tady chci právě ninja box, dobře. No ještě nevím teda, co si pořídím, ale ráda bych, protože mám skoro 5 kilo. Tak samozřejmě zkusíme, jo, mám tu ten nožík, ten je fakt boží. Jo, já taky, to je novinka, že to můžeš takhle v tom lobby brát do ruky. Jo, jo, to je ta, pravda, to je nový. To je asi jako, že si to můžete konečně ukázat i mezi ostatníma, že když hrajete s nějakým kamarádem, tak si chcete jako, jak to říct, hele, co mám, prostě ukázat to a ono to nešlo. Teďka už jo. Takže krása. No. Jinak chtěla jsem ještě říct, o můj bože, jo, že jsem tady měla menší smůlu ohledně toho, že jsem opět byla Innocent. Pasika u tebe? Ano, bohužel. A co seš teď? Teďka jsem hacker. Okej, to je potřeba, že tady dám party. Budem pařit spolu. O, jenom trošku, tady se schovám ke slepicím, myslíš, že mě někdo zabije, asi jo, co? Hele, v tom jsem těžko říct, no. Já radši jako budu svým způsobem furt někde trošku chodit, tady trošku zakempím sem dozadu, vezmu si zároveň svý koníčky, že jo? Ty jsou velmi důležitý, sakra, už tady po mně někdo jde, trošku se začíná bát, tak mě se... Jo, někdo střílí, no. Jsem se hacknula, teda hacknula teleportla. Maki se hacknula, pozor. Maki se hacknula, ano. Ale já už musím jen jednoho hitnout a mám party. Oh, pecka. Jenom teda, bohužel nevím, kde je ten poslední, to je to nejdůležitější. Tohle je něco novýho, teda nevím, jestli se sem dostanete. Jo, já jsem našla nějaký secret hustý a tady byl Innocent hustý, no tak jsem teďka tady já. Pak secret? Za vodopádem. Jo, tady týpek, pojď sem, mám to, yes. Mně už chybilo tak málo. Tak málo, Václave. Sorry, no. Prostě party je lepší. Není. Výjimečně si byl dobrý, ale není. Jak jako výjimečně? Výjimečně. Už mám skoro 5 kg, ještě 50. Fakt jenom výjimečně. Doufám, že budu mít hackera i příště. Po případě by se mi celkem líbil ten party. Ten je celkem taky dobrý, jinak ostatní stojí trošku za... No, za co? Nic moc, jo. Já bych chtěla říct jiný slovo nebo jiný spojení slov, ale nic moc. Stojí to za nic moc. Po případě samozřejmě moje oblíbené ano, Innocent. Já jsem taky. Super. Můžem si podat ven do spodu ruku. Jo, tady pojď, počkej, pojď sem. Stoj, já ti dám tu ruku. Na. Jo, super. Tady máš ruku. Tak, sbírej koníčky. Oh, asi hele, party. Tady vážně už někdo chcíp. Jo, mám party. To bylo nějaký rychlý, přitom jsem si ani nevšimla, že by tady jako někdo byl, že jo?
Sice jo, mohla bych si taky vzít nějakou roli nebo tak, ale asi dobrý. Jo, to je hacker. Už jsem se lekla, že to je někdo, kdo mě chce tak trochu zamordovat. Aha, my jsme vyhráli. Oni zabili Tak to toho. bylo dobrý. Dobrý. To bylo velmi, velmi dobrý. O, já už mám krásný skoro 600. Ty kráso. Ne, že bych si je teďka šetřila, jo, ale trošku čekám, že až něco přidá, jakože až po několika dní ještě budeme hrát a bude tam fakt něco, co se mi fakt vyloženě bude líbit, tak to si teprve koupím. Jasně. Nicméně, teď to asi vyhraje Party Castle, tady koukám. Jo. Proč ne? Počká, zajímavě. To Já je jsem se na tady zkusnáme. hlasovala jenom párkrát. U tohohle to jsem jenom dvakrát jsem hlasovala. Smůla. Nevadí. A Detektiv. jsem Fakt. Ty jsi murder. Jo. Ty zmetku. A já tě Ne, běž nezabiju. pryč. Já tě nezabiju v klidu. Já jsem hodná. Neskenuj mě, ty čupko! Dobře, tak sorry. Ty mě akorát prozradíš. Oká. Chápete to? Aby Tady mě by hned byl prozradil. nějaký innocent. Běžím. Okej. Běžím. Já tady všechny zakochnu. Ne! Vážně mě odbouchnul. Super. A byla jsem někoho. Tady ten skener je tak k ničemu. Sorry, innocent. Je mi to Počkej, tak jedno, nožík budu mít já si furt. vezmu něco jiného. Okej, nožík budu mít furt v ruce, protože. Proč ne, že jo? Tamhle je šerif, tamhle nahoře. Hele, já jsem teďko hacker a hacku. Takže snad se mi to podaří. Jo, zabila jsem šerifa. To není dobrý. A koníčky. Dobrý. Hele, Zabíjej hele, maky. hele. Shit, vážně mě zase. Hele, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. To je taková honička na, nevím na co. Já ti zdrhám. Ne, už mě zase. Vážně. Chcípni. Myslím Vážně. si, že Maki to je murder, toho asi nezabiješ. Do prčic, já jsem chtěla. Protože ty máš dobu. Já zrovna chci říct, ty máš dobu zabít mě a ty to po mně hodíš. A já tam jim na tebe koukám jak Já dement, ho že jo, protože nechci zabít. já jsem chtěl Ne, vážně se zdrhnout. mnou vyhrál, já jsem chtěla vyhrát sam. Já, mě zabil. Aha. Super. No, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Ale myslím si, že za to, že jsem hrála za Mordra, po hodně dlouhé době se mi to dost povedlo, protože, co si budem, nic moc mi to nejde, když jsem Mordra. Ne. Spíš vůbec mi to nejde. Takže teďka to bylo celkem dobrý, takže za to si snad zasloužím like. Super, jak to mě Třeba. no. Uvidíme, co budem teďka. Chtěla bych zkusit toho party. Party by se mi líbilo. To jsem ještě neměla, to je taková jakože celkem, jak to říct, role, která je celkem taky, u který fakt musíte taky něco dělat, jo, jednoduše. Chápu. Dobře, jsem detektiv. Maki je detektiv. Maki je detektiv, super. Role, která je úplně nic moc, ale co se dá dělat, že jo? Chápu. Chápu, chápu, chápu. Dobře, já si jdu sebrat coiny. Ten Jo. zima, ta mapa úplně totální nesnáším, ty víš, bylo Jo, prostě, ty jsi jo. murdr. Proč? A ne? Proč si to myslíš? Dobře, tě vidím. Aha, čamaky. Tak Čus. pojď. Ne, já jsem tě chtěla skenovat. Jednou jsem Ne. oskenovala, druhýho bohužel ne. Já jsem si říkal, proč to Maki furt je ke mně blíž a blíž, tak jsem si tě zabil, no. blíž a blíž. Dáme si tebe, ať tě krásně vidíme, máš dobrý nůž. Věď, líbí se Ale já ho ti? mám hezčí. Cože? Hele. Hej, co Já ta mám holka hezčí. tady? Jo, hava, už je mrtvá, aha. Nevadí, ještě tahleta, nevím No kolik. tak! Ještě celkem dost lidí. Máte tři hackery, jo, když tak pro info. No, mám jí. Ještě dva. Cože? Jak jako ještě dva? Dva a jednoho skenera. Toho nemůžeš. Já vím, to je ten Hunter. Zatím. Zatím. Tak ale Když se tak zvedni se! vezme, tak on je celkem. Oho, on takhle tím může jako trošku ji odpalit murder, klasika. Pojď sem. To bude možná detektiv. Dobrý, mám ho. Ano, byl to detektiv. Ještě Hacker je další dva. nahoře, ale hackři vyhráli. Smůla, Vendo, Kurňa. nebyl si tak dobrý.
Já nebo oni ostatní, to bylo k ničemu, já jsem tady aspoň něco dělal. O, dobře, budíš. Počkáme si chvilku na tu další hru. Máme mapu Magic School, ano, a já jsem OK. To by taky šlo. Dala bych ještě cca dvě hry, si myslím, že taky optimál, na videjko. Ale bohužel teďka za mnou někdo momentálně, nikdo jde, ano, chtěl mě zabít. Sakra, mě automaticky hned někdo zabil a já jsem byl hacker zrovna. Tak to bych nechtěla. Ale chápu tvé utrpení, protože mně se to málem stalo taky. Naštěstí já jsem se teleportla v tu chvíli, kdy to po mně házelo. Okej. Okay. Takže zatím já si takhle hezky kempnu, že jo, když je hacker, tak prostě si musíte kempnout, sice jo, můžete běhat, ale myslím si, že to není až tak jako dobrý. Detektiv právě chcípnul. Ne. Super. Takže nás už nikdo neochraňuje, máme dva murdery, dva hackři a jednoho, dobře, tak je to dva proti dvou. Super. Teďka když se vlastně teleportnu kamkoliv, tak je to vřití, protože třeba se teleportnute k tomu Mordrovi. Jinak je blbý, že ten hacker vydává tyhle ty zelený pár tykly a vidějí to ostatní, že jo. Můj druhý společník je tamhle. Super. Do prčic! Vidíte? Nedávala jsem pozor a chcípla jsem. Ajajaj. Ale týpek, co vlastně hraje se mnou, tak to má celkem dobře rozdělený. A snad je i no, v rámci možností je schovaný a zároveň taky ne. Dobře. Tak jo, který murder vyhraje? Řekla bych ano, tenhle ten. Když je vtipný, no. Já ti jenom vidím v lobby, že běžíš a teď najednou už ne. Protože jsem stála asi na tom schodu. Asi? Je to divný, jo? Možná jo. Počkáme si chvilku. A jsem opět hacker, Vendo. A já zase party. Ne, ok. Paky, budem trsat? Budem. Dám ti trsající. Ne, já nechci umřít. Klobouček. No to mi můžeš dát, ale bojím se, že by mě tady někdo zapíchnul. A je tady takový klobouček. Dej mi klobouček, pojď sem. Tak mi ho dej, měl jsi to hodit. Já jsem to hodil, ale ty jsi se furt hejbala. Ježiši, ještě řekni, že to je moje chyba. Jo. Hej lidi, trošku by mě zajímalo, napište mi do komentářů, jestli v těchto těch mapách, ve všech, nebo jenom v některých, jsou nějaký secrety, jako jsem teďka našla vlastně v tom, proč jde za mnou? Jako nechápu. Jsou vlastně, no. Jo, že zabil mě šerif, nechápu proč. Divný. Jako jsou v tom s tím vodopádem, jak jsem tam dneska zahučela, nebo šla jsem dobrovolně, chápeme se. A jestli jsou tady i normálně, to by mě zajímalo. To by mě zajímalo. Těžko říct. Doufám, jo, Mordr už jde po mně, ok, nahoru. A já mu teču. Byl rychlejší, bohužel jsem nepřežila, super. A Mordr vyhrál, krása. Já si myslím, že na závěr takhle videjka by moje smrt celkem byla prospěšná, že jo? Prospěšná. Doufám, že se vám to líbilo, když tak něco, co jsem se ptala, mi napište do komentářů. Asi tak, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.